Ještě předtím, než se vrhneme do tohoto videa, tak bych vás poprosil, abyste dali odběr a like, protože tím pomůžete rozvíjet naši úžasnou komunitu. A ještě bych vám chtěl oznámit, že máme nový Discord v popisku, kde si můžeme pokecat a možná vám i s něčím poradíme, takže neváhejte, připojujte se, ale my už jdeme na video. Takže já zdravím všech, kdo klikli na tohle video, já jsem Peso a vítám vás u dalšího dílu z série Jak se naučit určitou trať a dneska se koukneme na Brazílii. Jak můžete vidět v tabulce, tak jsem zajel nádherný čas 1.06.0, což stačilo na 48. místo před třeba lidi jako je Lime Panel, Iker Bane a tak dále, takže čas poměrně dobrý. Já vám teda opět ukážu hotlap, potom vám ho pustím samotný a poté se vrhneme na samotný setup, se kterým se toto kolo zajelo, takže se na to můžeme rovnou vrhnout. Takže už jsme tady v našem nejrychlejším kole v Brazílii, je to poměrně krátké kolo, ale i tak je tady do zadaček, kde můžete ztratit nebo naopak nabrat ten drahocenný čas, takže pojďme na to. Do první zatáčky se soustředím zhruba tady na ten 50 metrový board až na tady tohletu vlastně trávu, dejme tomu, kdy já brzdím těsně před ní, zhruba tady v tomhletom bodě, takže někde mezi tím u nás snažíme se zůstat co nejvíce wide tady do tohleto kornu, abychom si zlepšili právě teďka vjezd na ten rovník, který opět musíte se ho dotknout, abyste dostali rotaci do toho auta. Já jsem se ho teda trochu myslel, což mi ztratilo kapánek času, ale tohle to nic hroznou není a tady tenhle ten velice důležitý obrovník, tady prostě když nepřejedete, tak ztrácíte 2-3 desetiny možná, takže tady opravdu musíte ho vzít úplně celý, jde vidět, že já jsem v podstatě skoro dal invalidation toho času, to kolo je úplně na hraně, ale vyšlo to akorát a opět tady využíváme na výjezdu celou šířku výjezdového obrovníku. Snažíme se ohlemovat, ale není to důležité, přidávám to nějaké 2 setinky cca. No a teďka otevřeme DRS-ko a jdeme do druhého sektoru. Tady se soustředím opět před 50 metrový board, ale když to posuneme trošičku dozadu, tak tady je takový asfalt prostě a to je můj takový referenční bod pro ty brzy, že prostě zabrním s ním lehce za ním, podřadím na 4, ale tady opět velice důležitý obrovník, přes který musíte přejet. Podle mě tady tohleto takový možná trošičku i bug hry, že když ho nepřejedete, tak máte brutální understeel, ale když ho zase přejedete, tak to auto, i když jakoby, máte pocit, že jde do driftu, tak ono je úplně stabilní a je to prostě nádhera. Je to hrozně satisfying tady tohleto vychytat na ten kornu, ale já jsem ho vychytal úplně perfektně. Vyjíždíme opět přes celý ten výjížděcí obrovník a už jsme desetinu a půl skoro up na můj čas. Každopádně teďka jdeme do té pomalé táhle esíčkovité sekce, která je velice technická na této trati. A do této rychlé zatáčky se opět soustředíme na 50 metrový board, u kterého, když ho přejedeme, tak za ním začneme zatáčet doleva, ale jenom lehce se dotkneme brzdy a podřadíme o jednu rychlost na 6. Já dokonce podřazuju na 5, ať mám trošičku více rotace, ale stačí klidně na tu 6. Je to takový double apex. No a tady opět musíme lemovat ten obrovník, abychom opět dostali rotaci z této zatáčky. A je to blind corner, takže tady si prostě musíte věřit, že nezískáte ten invalidation toho času. Já jsem tady docela safe, ještě mi tady zbývalo trošičku místa. No a jdeme tady do této zatáčky, která je poměrně těžká. Můžete tady určitě brzdit později, než se vám zdá. To byla jedna z mých chyb, co jsem dělal. Tady můžete brzdit jakoby podstatně dále, než si myslíte. A dívejte se, já jsem to krásně zpomalil a tady musíte opět vzít celý tenhle ten obrovník. Tak ať opět získáte čas. Tady asi nejtěžší pro mě zatáčka z celé trati. Tady pojď, stačí si pořadit na dvojku a lemovat obrovník a dostat se co nejrychleji on power. Zvládl jsem to docela dobře a tady ta zatáčka opět náročná, jak na brzdy, tak na výjezdu. Takže tady na tuhle tu bacha, já se soustředím tady na začátek, to je trávy tady, nebo celý ten asfaltový povrch, kdy já prostě brzdím u něho a z 6 potřazuju až na 3 a opět jenom lehce se dotýkáme toho obrumíku, protože když ho přejedete celý,
tak vás to prostě roztočí, tady ten trik nefunguje jako v té třetí zvláštce, respektive čtvrté. Takže tady opět se jenom dotknete lehce toho obrumníku. No a snažíme se on power dostat co nejrychleji a už jdeme do poslední sekce tady té trati. Tady, opět, snažíme se dotýkat z toho obrumníku, nebereme ho úplně celý, ale když se ho dotknete, opět nám to přidá nějaký ten čas. A tady opět náročná zatáčka, hlavně na brzdy, protože ten referenční bod tady aspoň pro mě není úplně jasný. Já jsem docela daleko před tím 50-metrovým bornem, ale už jdu na brzdy a tady to je hodně opět o pocitu na těch brzdách. A snažíte se opět jenom lehce dotknout tady tohoto úrovníku, jak jde vidět, já jsem ho vzal celý. A dějte si, na drtě jsem 0,2 up, takže bych se možná dostal i do 1,05, každopádně já jsem ho vzal celý a to byla chyba v tomhletom kole, nejspíš jako jediná. A ztratil jsem na výjezdu strašně moc času. Takže tam u toho obrumníku se ho stačí pouze jenom takhle dotknout a opět získáte trošičku rotaci na tu výjezdu. No a opět používáme celý ten výjezdový obrumník a teďka už jenom se držíme na levé části trati, abychom z toho co nejvíce zkrátili. Přijde vám to opět nějaké ty setinky drahocené. No a vyšlo to krásně na ten čas. A tohle to bylo všechno, ale to pustím ještě jednou. No a teď se vrhneme na poslední část tohoto videa a to je nastavení samotného vozu, takže pojďme na to. Aero 11.8, poměrně vysoké tady na tuhletu, tady v závodě by to nemuselo být úplně ideální, protože ztratíte top speed na té hlavní rovince, která je extrémně důležitá, každopádně takhle na kvalifikaci pro time trialu 11.8 úplně ideální. Transmission 155, tohleto už je taková klasika. Opět, jestli na to auto přijde moc overstyry na brzdách, tak si to dejte na 56, pokud tam testyři 54, tohle to říkám vždycky. Suspension geometry, right left left left, tady se nedá nic moc řešit. Suspension 1.5, 1.5, 2.6, určitě byste mohli jezdit 2.7, 3.7, něco takového, ale 2.6 mi poměrně vyhovovalo. Brzdy 100%, 50%, opět klasika. No a tires naplněné naplno. Ty pressures v závodě opět nejde to úplně ideální, nejlepší by bylo si to dát asi takhle cca 23.0 a 23.1 by mohlo být dobré, ale opět je to strašně individuální, každý řídí jinak. No a tak to prostě je. Já děkuju, že jste se dívali na tenhle ten díl a pište určitě do komentářů, jakou trať byste chtěli další. Já jsem Lpeso a naschledanou.